Ahoj, posloucháte konopný podcast věnovaný pěstování a dalším zajímavostem ze světa konopí. Já se jmenuji Josef Krejčík a jako mistr Choza je publikuju knížky a články na tohle téma už od roku 2010. Přeju vám příjemný poslech. Vítejte u dalšího dílu konopného podcastu. Já jsem stále ještě v Ostravě na veletrhu Konopex a měl jsem to štěstí, že jsem se tady potkal s Janou Budařovou, což je konopná psychedelická doktorka, tak jsme se rozhodli, že spolu uděláme interview právě pro vás, pro posluchače konopného podcastu. Ahoj Jano, jak se máš? Ahoj, já se mám dobře, děkuji za tuto nabídku. Tak to je dobře, že se máme oba dobře. Krásné počasí, našli jsme si, myslím si, super místo k tomu, aby jsme si povídali. Sedíme tady na střeše nějakého obchodňáku Nova Karolina, jsme v Ostravě, tak a je tady opravdu pěkně. Prosím tě, co si máme představit pod pojmem konopná a psychedelická doktorka? Dobře, já zdravím ještě posluchače, to jsem neudělala. A za mě osobně, když bych se měla představit, tak je to tak, že jsem vystudovala medicínu, proto doktorka. V zápětí jsem teda pracovala na psychiatrii, nicméně to je něco, co jsem nedokončila, neudělala jsem si psychiatrickou atestaci. Naopak jsem potkala konopnou bylinku na svou vlastní jako kůži a v principu jsem si ji zamilovala. A v zápětí jsem se rozhodla z psychiatrii i medicínu vlastně jako opustit. A potkala jsem Dušana Dvořáka, se kterým jsme pracovali v Konopí je lék. A pro mě během toho roku se úplně jako vyjasnilo, že chci rozhodně jako v uvozovkách pravdu nebo no, ty informace o konopí šířit. A nejjednodušší bylo spojit to, že jsem doktorka a spojit to s tím slovem konopná. V té době to vlastně byla jako ještě taková rebelie, protože v té době žádné léčebné konopí nebo nic takového nebylo, takže jsem byla jakoby... Já jsem tím prostě dávala zprávu o tom, že s konopím nějakým způsobem dokážu zacházet. Nepřipadalo mi to žádným způsobem příliš složité a v jednoduchosti toho, že to systém v tu chvíli jako neumožňoval, jsem prostě takhle jako chodila světem a vlastně nezávisle jako na zdravotnickém systému jsem šířila konopné evangelium, já tomu tak trochu říkám. No. A o něco později, po té, co jsem byla chvíli na mateřské, já osobně jsem si taky na vlastní kůži vlastně zažila jako psychedelika a jejich ohromný léčebný potenciál. A vlastně jsem, tudíž jsem si taky říkala, no tak tohle by taky mohlo léčit. Mm-hmm. A myslím si, že to je nějaký rok 2013, 14, 15, kdy se pomalinku začaly vlastně, ve Švédsku to začalo dělat jako studie vlastně s psychedeliky, s MDMA a jinými psychedeliky, plus zároveň jako už taky platí dávno, dávno známé věci z psychedeliky, takže jsem k tomu dala ještě přízvisko psychedelická, což vlastně označuje jako to podobné, co s konopím, že to evangelium o těch psychedelicích prostě hodlám šířit, aby se lidi nemuseli tolik bát, aby o tom si nemysleli ty bludy, které se o tom šíří. Tak to toť mé poslání. Jo. Ty jsi zmínila teda, že s konopím a s psychedelikama jsi se potkala někde teda kolem roku 2010, 2011, můžeme to tak říct? Já osobně jsem první zážitky s konopím zažila už na vysoké škole, nebo při studiu na vysokém škole, takže to už je nějakých 2004, 5, 6. Zažila jsem si i nějaký požití jako LSD, trošku hub a konopí ve formě, myslím, takového nějakého hašiše, což je za mě asi určitě super, v té době ani nebyly žádné odpalováky. A ty zážitky pro mě byly samozřejmě transformační, jako to zná každý, kdo kdy potká nějaká psychedelika a má s nimi jako dobrý set a setting, dobrý zážitek. Takže to ve mně tak jako bylo nějakým způsobem. A osobně jsem měla to štěstí, že jsem potkala konopí v roce 2007, to znamená, to bylo dva roky předtím, než jsem odešla jako ze zdravotnictví. A potkala jsem ho ve formě, vlastně na Moravě jsem potkala pěstitele konopí, jako krásného, voňavého, tehdy ještě takový prostě krásný odrůdy, jako Orange Bud, White Widow, White Russia, Northern Lights a všechny ty odrůdy měly v sobě vlastně nádech jako takového kouzla a tohle kouzlo já jsem si na sobě zažívala ty dva roky, 2007, 2008. Mně osobně to jako prošlo, vlastně umožnilo takovou osobní transformaci, žena se ve mně probudila hodně a jakýsi sebevědomí, který jsem v té době ještě jako úplně neměla. A vlastně jako dneska už to tak můžu popsat, že tím, jak jsem si tak pufíkovala prostě to konopí, tak jsem si tu vnitřní svobodu dávala víc a víc, že prostě v tom zdravotnictví zůstat vlastně nechci. To je taková trochu otročina, takže jsem to jako nakonec v roce 2009 jakoby zařízla. Jako já
říkám, že mě ta bylinka prostě vyvedla ven. Jasně. A přivedla si mě k sobě. Vlastně. Super. Já jenom musím posluchačům říct, že Jana je opravdu žena. Myslím, že je tak od narození, takže se v ní neprobudila žena, takže by se rozhodla být někým jiným. Dneska člověk prostě neví, ale já jsem takový staromilec v tomto ohledu. Každopádně, můžeš mi říct, krásně mluvíš o tom, jak to změnilo jako svým způsobem tvůj život. V čem vidíš svoje poslání z hlediska konopí? No, tak já ještě jenom dodám k té ženě, jo. Kdyby si mě viděl v roce 2006-2005, tak bys možná tolik ženu neviděl. Samozřejmě, aha, že jako mám atributy, fyzické atributy ženství, to jako nejde popřít. Ale pravda je ta, že jsem například nosila jako krátké vlasy, měla jsem brýle, celá jsem byla taková schoulená, zhrbená. Mm. Já jako už teďka, protože to je taky takový hlavní poselství, který řeknu, já osobně jsem byla prostě traumatizované dítě a ve chvíli, kdy neseš nějaké trauma, tak prostě některé aspekty sám sebe jako klidně poschováváš, jo, a jo, pro mě osobně to ženství určitě jako to, co teď vnímáš ze mě, jako bys tehdy nevnímal. Jako, to je prostě proces vývoje. Dobře, jsme se potkali až teďka teda. Určitě teď je, musím říct, že jsem sama ráda, kam až jsem se dostala. No a pro mě konopí jako by na vlastní tělo mě takhle jako nějakým způsobem dalo tu svobodu. No, a v čem vidíš, otázka znamená, v čem vidíš svoje poslání z hlediska toho konopí? No, tak já vlastně od začátku, co jsem tu bylinku potkala, tak jsem nemohla jinak, než jako šíř, a já tomu říkám evangelium, i dokonce vždycky čas od času zvažuju založení konopné církve, jakož to jedné z možností, jak legálně zacházet s konopím. Šířím to evangelium, že to je doslova, je to opravdu jako myšlenka, není to no, víra jakoby v tu bylinu, řekněme. Já osobně jsem ještě kdysi slyšela takovou pověst o tom, že ji pravděpodobně přinesly bytosti ze Sýrie, nomové, do Gonum, do Afriky. A mně to nějak jako dává smysl, že já jsem na tom Siriusu asi taky někdy myhla v minulých životech nebo něco takového, že jak jsem se s tou bylinou prostě potkala, tak jsem jako její služebnice v principu v tom směru, mám ten titul, můžu říkat tu pravdu velice otevřeně, nemusím být za to postihována za šíření toxikomanie. A tohle vnímám jako od začátku, co jsem se prostě nazvala konopnou doktorkou, jako to hlavní. Vlastně jako zvěstovat lidem o tom, jak s ní lze zacházet vlastně svobodně a bezpečně. Jasně. To bych řekla. Super, ty jsi vlastně doktorka, můžeš konopí předepisovat? Ne, bohužel nemůžu konopí předepisovat, já jsem se prostě ze systému vyndala, nemám žádnou z těch odborností, které v tuto chvíli jsou povoleny vyhláškou. To, co dělám já, je, že poradím lidem, kde mohou, jako ve kterém zdroji, odkud můžou získat jako dobré konopí. Tak zdravé, dobré konopí, tak to je jako moje práce. No. Sama teda říkám, že bych nejraději, že by mě mohli určit, že budu ta, která bude dávat atestace z konopí a že bych mohla začít předepisovat, ale myslím si, že to z toho mě nepotká, že mě systém takhle neoblaží. A můžou se na tebe lidi nějakým způsobem obrátit, pokud si myslíš, že by jim třeba konopí mohlo s nějakými problémy pomoct? Můžou se na tebe obrátit? Máš třeba nějakou ordinaci nebo nějaký místo, kam můžou lidi přijít, nebo kde tě můžou kontaktovat? Já mám takový sen, že jednoho dne budu bydlet na místě, což bude vlastně zároveň takový konopný sanatorium, že to bude místo, kde se budou dokonce moct přijet jako pobít a to konopí tam užít a sami sebe léčit. Nicméně v tuto chvíli jsem ještě neukotvená. Dá se mě potkat vždycky v sudé týdny v Praze a v liché týdny jsem se svými dětmi, tak tam za tolik času nemám. A mám to tak, že když mi, nebo já vždycky každému říkám, nejdřív se prosím podívejte na přednášky, které mám na YouTube, poslechněte si, co o konopí říkám, protože mně to přijde prostě jako to, co říkám, jako základ, když někdo se chce začít léčit konopím. A pak, pokud máte zcela konkrétní otázky na svou zcela konkrétní diagnózu, tak mi napište na konopná.doktorka@gmail.com a tam já vám vlastně, já se potom s vámi případně domluvím, napište tam telefonní kontakt a já vám případně zavolám. Je pravda, že nedokážu zareagovat na úplně všechno, když mě někdo prostě prosí jenom o mazání na konopí, tak to už dneska jakoby odložím spíš na později a věnuju se jako diagnózám, které jsou závažnější nebo třeba komplexnější, protože prostě mám ten background psychiatrický a tak dále. Jenom připomenu posluchačům, že odkazy na všechno, o čem se bavíme, najdete na www.pěstovat.cz v sekci články. V článku věnovanému přesně tomuhle dílu konopného podcastu a budou tam samozřejmě, bude tam i e-mail, budou tam odkazy na její webové stránky,
takže pokud chcete něco z toho vědět, nemůžete to najít, tak jděte prostě na můj web, tam to všechno najdete. Můžeš prosím tě uvést nějaký praktický příklady, kdy konopí nebo psychedelika pomohly a s čím nějakým lidem? Nemusíš úplně jmenovat ty lidi, ale nějaký třeba konkrétní příklad, který ti přijde zajímavý nebo který si pamatuješ? Určitě, tak jeden, protože já jsem, když jsem začínala, tak o konopí se mluvilo jako elixíru nesmrtelnosti, ono se tak teda o něm píše, myslím, v indických vedách, ne, v čínském lékopise, to je jedno prostě, takže jsem byla jako přenadšená a vlastně zažívala jsem například jako lidi, kteří se léčili s rakovinou. Jeden z nich, pán, který měl nádor mozku a měl umřít do 2 týdnů, tak je tady jako stále s námi. Mm-hmm. Ono takovýhlech jako případů s tou rakovinou už je dneska, myslím, že když se lidé jako rozhlédnou okolo sebe, tak je pravděpodobně najdou. Další takový, jako řada vlastně lidí, jako který ke mně velice často chodí, tak jsou takový jednoduchý věci, jakožto nějaký nespavosti, neurózy, i případně jako depresivní takový jako stavy a ty vlastně po pár kapičkách konopí viní výborným způsobem se prostě proměňují. I nějaké fyzické onemocnění, jako třeba vysoký tlaky nebo cukrovky, zase já tolik nepotkávám, pardon, že to teď nazývám těma názvama těch nemocí, to se nám nelíbí u zdravotníků, ale tyhle ty, jakoby, já mám osobní zkušenost s tím, že lidé to berou po malých kapičkách, po 1, 2, 3, 4, 5, 6 miligramů THC a to vlastně jako výborně prostě proměňuje jako životy lidí. Mm-hmm. Co se týče psychedelik, tak mám taky samozřejmě, já mám jednak osobní vlastní zkušenost. Mm-hmm. Já když jsem byla v roce 2010 v tom konopí lék, tak jsem si získala docela solidní závislost na konopí mm-hmm. i na tabáku, protože mm-hmm. jsem vlastně kouřila hodně jointů tehdy. Mm-hmm. Přitom dřív jsem prostě jenom tak po půlkách pufíku mm-hmm. vlastně jako si žila s tím konopím. Takže v roce 2011 a 2012 jsem sama měla takový quest, jak se dostat ze závislosti na téhle látce. A sama jsem vlastně použila psychedelika na základě těch studií, které o tom jako byly známy. A pak mám samozřejmě okolo sebe lidi, kteří nějakým způsobem zažili psychedelickou seanci a ono to opravdu jako obrátí lidem jako život tak trochu na ruby. Vlastně jim to jako ukáže pohled na život úplně z jiné perspektivy a tím pádem se to začne proměňovat postupně celé. Jako Takže osobní zkušenost je vždycky jako dost dobrá, nebo ve finále jako nejlepší, ale super je, že když člověk má nějakou tu pozitivní osobní zkušenost, může ji předávat dál a pomáhat lidem ostatním projít se třeba svými vlastními traumaty a nějakým způsobem, když cestu zná, tak jim může podepřít tam, kde potřebujou, eventuálně jim poradit, co jako mají dělat, jak se zachovat v určitý situaci, protože samozřejmě užívání psychedelik a jakýchkoliv látek, který mění člověku vědomí, tak může nadělat spoustu dobrého, ale taky spoustu zlého. A jak už bylo řečeno, důležité je to nastavení a to prostředí a ta společnost, v které člověk něco jako je užívá. Takže pokud jenom taková moje jako vsuvka, to nechci dělat chytrýho, ale pokud se někdy rozhodnete něco takového dělat, tak určitě to dělejte se svými jako s lidmi, kteří jsou prostě v pohodě a na který se můžete spolehnout a v prostředí, který vám vyhovuje. Já dodám k tomu, jmenuje se to set a setting. Je to prostě klíč, základní klíč k užívání jakýchkoliv látek měnících vědomí. Myslím si, že to je taky to, co by jako měl začít říkat státní aparát místo šíření strachu o něčem takovém, ale prostě set a setting. Set je vaše vlastní nastavení. Zaříďte si to tak, ať se máte co nejlépe v ten okamžik, kdy něco požíváte a zaříďte si, ať ve svém okolí máte to nejlepší, co dokážete mít. Asi tak. Když jsme narazili na tady ty, řekněme, psychické záležitosti, máš nějaké zkušenosti s léčbou depresí a úzkostných stavů s pomocí konopí? Mám. Je pravda, že takovýhle lidé se na mě vlastně taky obrací. A obrací se na mě dokonce i lidé s psychiatrickýma diagnózama v kategorii psychóza anebo maniodepresivní psychóza. Mm-hmm. A to je pravda, že poté, co jsem se vrátila po mateřské vlastně, tak mezi tím, než jsem byla na mateřské, tak se prostě stal boom CBD. V době, kdy já jsem ještě začínala, tak to CBD byla vlastně taková jako bokovka a vlastně pak se z toho stal hlavní proud, se dá říct. A já ve chvíli, kdy jsem se takhle vrátila, tak jsem okamžitě, protože existují studie o antipsychotickém efektu CBD,
Takže jsem se okamžitě začala snažit o to a vyzkoušela jsem to se skupinou autistů a vyzkoušela jsem to už jako s mnoha, já bych řekla, mnoha lidmi, kteří si prostě dávají vysoké dávky CBD a vlastně to nějakým způsobem uklidňuje jako ty stavy mozku, které prostě nechcete. Já tomu říkám jako bludný mozek, to nemusí nutně být rovnou psychóza. Bludný mozek má dneska kde kdo, by se dalo říct. A tyhle ty bludy, tenhle ten bludný mozek, jako vysoké dávky CBD dokážou výborně prostě jako uklidňovat. Sama jsem si to konec konců na sobě taky vyzkoušela, já jsem taky zažila svůj bludný mozek. A pak teda pravda je, že na tyhle ty psychiatrické nemoci, úzkosti, deprese, jako pár kapiček THC je prostě geniálních. Jako kapky CBD dokážou, samozřejmě dneska už se to taky ví, to už všechny ty firmy dobře znají, to je jako veliká transformace v tomhle směru. Mně osobně přijde, že to je vlastně tím, že se prostě dá pár kapek kanabinoidů na ten kanabinoidní lidský systém, který bez toho konopí je zjevně, jako jo, nějak s náma ta rostlina vždycky rostla. Takže mně přijde, že ty kanabinoidní systémy jsou nějaký vyprahlý u těch lidí, takže když se tam přidá pár kapek, ať už jakéhokoliv kanabinoidu, tak je to dobré, ale THC určitě doporučuju, pár kapiček. Je naopak nějaká kontraindikace, jako někdo, skupina lidí, kterým by se rozhodně nedoporučila konopí zkoušet na léčbu, ať už čehokoliv? Já v principu za tu dobu, co to dělám, tak jako nikomu neřeknu ne. Vždycky řeknu, můžete to vyzkoušet. V případech, kdy jako zbystřím, že ten mozek už je nějaký bludnej, tak nebo jsou tam nějaké věci, u kterých to THC vlastně, tak jako například arytmie srdeční, tak v takovém případě jsem opatrná s THC. Řeknu, buď jako nezakážu vlastně skoro nikomu. Pravda je, že schizofrenikovi prostě THC do systému nedoporučím. Ano, to je ale právě to, co jako myslím, že jsou prostě indikace, na co se to vysloveně nehodí. A ono nejde říct nehodí, ono by klidně jako pár kapek THC schizofrenikovi mohlo výborně pomoct, ale nejde to takhle říkat moc jako nahlas a moc prostě proto, že zatím je to tak, jak to je. Ale samozřejmě v takových případech vysoké dávky CBD nebo CBD, vysoké dávky CBD, tak je to jako super. A co teda jako upozorňuju, tak je arytmie. Pokud má člověk vysoký tlak, cukr a pokud bere na to léky, tak pozor, protože to vlastně jako má stejný účinek, takže aby se člověk nedostal do nějaký hypoglykemie nebo hypotenze. A pak ještě dávám pozor u jiných jakoby léků, ale není to, že bych to nedoporučila, jenom vlastně doporučím jako vědomější postup nebo opatrnější postup. Jaká je podle tebe nejvhodnější forma užívání konopí? Já vřele doporučuji začít po kapičkách. Kapičky. To je jako, nebo čípky jsou taky skvělá forma. Kapky, čípky, masti je jako něco, čím vlastně už těch 13 let jako já velmi dobře operuju s doporučením těch tří lékových forem. Co se týče vaporizace, vdechování, kouření. Kouření úplně nesmysl za mě osobně, že jo, samozřejmě to je jako... to není zdravé, no není to zdravé, i když kouříte konopí, jak do sebe léčivé látky dostáváte, ale a vaporizace je určitě super, když si to ty lidi jako najdou, tak já jim v tom nebráním, ale pravda je ta, že za tu dobu, co to dělám, ze začátku jsem třeba vaporizaci doporučovala a teďka už to osobně vlastně jako z kapičky jsou super. Co se týče těch čípků, jaká je výhoda užívání čípků? Čípky jsou skvělý v tom, že i když do nich dáte hodně konopné pryskyřice, i když do nich dáte hodně THC, který, když byste čípek snědli, teď mám jednoho kamaráda, který to vyzkoušel, měl 33 čípky, tak je vyzkoušel, oni jakoby nic nedělali. V čípkách se prostě jakože nic neděje v tom mozku, jako kdyby se neděje změna stavu vědomí, i když třeba já ji po čípkách cítím. Tak se jakoby neděje, ale když byste ten čípek snědli, což ten kamarád udělal, jako aby tak nějak prověřil kvalitu materiálu, tak říkal, že měl takový tripík přes celou noc. Takže jo, tak takhle to je jakoby s tím dávkováním. Že vlastně, a znám člověka, který dává čípky v hodnotě až 0,5 gramu jako pryskyřice a tímhle způsobem vlastně léčí úplně všechno. Naopak on nedá nic jako vnitřně, vlastně jako ústy, ale všechno dává v čípkách. Já osobně celý roky vlastně doporučuju to jako jíst po kapičkách a funguje to jako obojí skvěle. Takže se dá říct, že vlastně, když použiju čípek, tak se můžu do velké míry vyhnout tomu psychoaktivnímu efektu toho konopí a užiju si vlastně ty jeho přínosy, když to tak
řeknu. Přesně tak, může být. Jako za mě platí dát vždycky tu pryskyřici co nejblíž místu postižení. To znamená, pokud by bylo něco, co by zřešil ve svém mozku, například nádor, tak samozřejmě pak by se muselo dát v čípkách adekvátně jako hodně té pryskyřice, aby to prostě do toho, přes tu hematoencefalickou bariéru prošlo. Ale i takové případy jsou, že lidé s, jako s nádorem v mozku užívali čípky a ten nádor se zmenšuje a mizí, takže nějak to prostě funguje. Je to docela pro mě zajímavý. Musím říct, že by mě třeba zajímala jako studie na téma užívání čípku s vysokou hodnotou pryskyřice a potom jako měření hladiny, když to myslím, že už možná teďka je taková, takže to se podívám. Prostě měření té hladiny a tak dále, anebo měření třeba způsobilosti jako v řízení. Jo? Jako to je něco, co je potřeba ještě nějak vyzkoumat. Vlastně, dobrý, takže čípky by se třeba mohly hodit na léčbu třeba nějakých rakovin střev nebo rakovin prostaty, jakovýho u chlapů třeba? Jednoznačně, určitě. Jo, u žen taky to výborně to reaguje na vlastně jako poruchy ženských orgánů, když to řeknu, tak to jsou i nějaký cysty nebo ty myomy a záněty a tak dále. To je velice rychle, nebo prekancerozy děložního čípku. Většinou, já znám mnoho případů žen, kteří měli prekancerozu děložního čípku, doktoři jim to našli, objednali je za 2 měsíce na operaci, na vyříznutí té prekancerozy. Oni mezi tím brali konopné čípky. A bohužel někdy jim byl vyříznut kus zdravé tkáně, někdy jako by si ještě nechali udělat jako odběr a zjistili, že je to vlastně zdravý. Jako. No, jsou zajímavé informace. Co když někdo užívá moc konopí, jo, a přivodí se tím nějakou psychózu, jo, nebo nějaký prostě psychiatrický onemocnění, jo, úzkost třeba, nebo depresi, nebo co já vím co. Dá se ten problém vlastně vyřešit zase tím konopím, anebo je to vlastně ten případ, kdy konopí mě dostalo do problému i mojí chybou nad užíváním a je to třeba už nejde tím konopím se vlastně jakoby napravit. Jako máš s tímhle nějakou zkušenost? Jednoznačně mám zkušenost s tím, že nadužívání konopí je většinou ve formě kouření. Aha. Neznám vlastně žádného jako v uvozovkách huliče, který by to jedl prostě v koláčkách, jako nadužíval koláčky, takže většinou je to kouření. A za mě osobně jsem už jakoby, no nemůžu říct napravila, to bych si neto, ale rozhodně jsem doporučovala někomu, kdo už byl prostě překouřený zjevně, zcela zjevně, aby to zaměnil za kapičky, jo, za THC kapičky. A v několika případech pár mých jako kamarádů to vyzkoušelo a vlastně jako libují si v tom. Vlastně. Teď si užívají to, že si konopí dávají jako v jídle a nepotřebují tolik kouřit. Samozřejmě to kouření je závislost sama o sobě. To jsem si sama na sobě taky vyzkoušela. Poté, co jsem prohulila rok 2010, tak jsem se vlastně musela jsem odvykat kouření regulárně. Jenom ten proces toho výfuk dechování toho kouře je prostě návykovej. A tady jako zmiňuju, anebo ještě teda řeknu, odpovědí je vysoké dávky CBD. Ve formě oleje, kapky nebo nano, cokoliv, prostě vysoké dávky CBD, které mají protizávislostní, vysoké dávky CBD mají protizávislostní potenciál, takže můžou ulevit od toho jako nepěkného stavu, který vzniká ve chvíli, kdy se pokouším přestat. Ale jako zcela základem v takovém případě, že se někdo dostane do takhle závislosti na konopí, nebo jako už vlastně jako destrukce pomocí konopí, tak základem je najít jako pomoc, jak se z té sebedestrukce jako dostat jinak. A to je to trauma, o kterém já jsem mluvila, že za každou závislostí je prostě hluboké trauma a člověk se musí rozhodnout, že se začne dívat jako na nějaký nepříznivý kousek svého života za pomoci něčeho jako léčivého, což může být rozhovor s jiným člověkem, což může být dobrý psychedelický trip, což může být pobyt na nějakým transformačním jako semináři nebo něco takového. A bez toho, jako zbavovat se závislosti, bez toho je trošku jakoby náročný. To vlastně se ta závislost prostě vrací v různých podobách. A samozřejmě pokud psychóza, nebo vy všichni huliči světa, jako já to říkám každému, který ho potkám, mýho kamaráda, který to prostě přehání a je na něm už prostě vidět, ten nadbytek toho THC, teďka ještě HHC, no tak v takovém já případě prostě říkám, lej do sebe CBD, prostě začni s vysokýma dávkama CBD a už mám jako zpětný vazby od pár takových kamarádů, říkají, jo, máš pravdu, prostě bylo to super, jsem se uvolnil, jsem se mohl vyspat. Jasně. Začal nám tady trochu foukat vítr, trošku až teda víc, než jsem čekal, tak doufám, že to nemá velký vliv na kvalitu zvuku. Pokud jo, tak se vám omlouvám, ale nemůžu s tím v podstatě nic dělat. Jani, jak si představuješ
legalizaci. A myslíš si, že by mělo být konopí dostupný úplně pro každýho? Že by mělo být prostě naprosto volný, jako třeba heřmánek? Tak já si osobně myslím, že to je bylina jako heřmánek. Tak to bylo za našich babiček. A ano, je pravda, že jsme se trošku jako pobláznili, my jakožto civilizace, a že jsme teďka trošku nemocná celá civilizace. Nicméně já osobně jsem přesvědčená o tom, a zrovna teď tady na Konopexu prostě vedu hodně rozhovorů jako s kdekým na toto téma. Trvám si na svém přesvědčení, že je potřeba se na to začít dívat opravdu z úplně jiné perspektivy než doposud. Prohibice je proces, který nikdy ničemu neprospěl. U alkoholové prohibice se prostě, když se za ní ohlédneme, tak to vidíme zcela jednoznačně. Podle mě to stejné nastane s konopím, jakmile se ohlédneme. Když si uvědomíme všechny negativní věci, které teď kolem sebe, co se týče konopí, vidíme. HHC, volně prodejný, děti to mají k dispozici spolu s ostatníma drogama od dealerů. Za všechno může prohibice. To znamená, pro mě osobně celou dobu, co jako takhle se v tom pohybuju, ta myšlenka, že legalizace všech drog by prospěla všem národům, já to tvrdím. Jo? Jediný, co samozřejmě, že ten transformační proces, to přeonačení se do té svobody, není jenom o tom, že to jenom se vysvobodí ta bylina, ale musí se nějakým způsobem vysvobodit i myšlení lidí a vůbec jako celý uspořádání jako naší společnosti. Jo. Ale tvrdím jednoznačně, pojďme prostě, prosím, konopí, pojďme přestat se zabývat tím, tyjo, jak to ochránit, regulovat, zabránit někomu v něčem. Jo. Jako za mě je to strach z toho THC, který to celý, nebo ono ve skutečnosti je to samozřejmě mamon, který se zatím schovává, protože ta bylina je obrovský, má obrovský potenciál, hojný. V tuto chvíli to drží mafiáni, a to, že je bylina zakázaná, tak to drží mafiáni farmaceutičtí, jako tu moc, jak kdyby. A kdyby se to vysvobodilo, dalo lidem k dispozici, a to včetně stonku semene a pazdeří a kořene, tak by se prostě nám všem jako velice, velice prospělo. Jo? To říkám já. Samozřejmě, že jsem taková, je to taková moje jako chiméra, jako kdyby idealistická, ale já prostě nemůžu jako jinak, než pro svoje děti to udělat, že to budu pořád jako dokola opakovat. Pojďme to zjednodušit, pojďme vymazat ty zákony o konopí a pojďme se teda jenom bavit o tom, jak to udělat, aby se dalo pořídit konopí jako nějaké dobré kvalitě komukoliv, kdo ho potřebuje. Jo? Dalo by se to udělat levně pro ty lidi a přesto by to přineslo obrovský zisky jako nám lidem. Prostě. Takže tak na to se dívám já. No, když jsme se o tom bavili trošku asi mimo předtím, jsme začali ten podcast natáčet, narazili jsme i na to vlastně, že obchodování s tím konopím ve chvíli, kdyby to bylo legální, jakože doufám, že bude, takže ten obchod z mýho pohledu nějakým způsobem regulovaný být musí, prostě, aby jsme věděli, aby zákazníci nebo konzumenti věděli, co si kupujou, za jakých okolností to třeba bylo vyroben nebo vypěstovan, a měli nějakou jistotu toho, že to, co si kupou, je opravdu to, co chtěli. Takže souhlasím samozřejmě s tím, že by to mělo být přístupný každému, nebo že by to konopí mělo být přístupný, ale že nějaký regulace, nějaká norma prostě na to, komu by to ještě do ruky patřit nemělo, by tam jako být měla. Ale v tomhle, na tohle je diskuze na dlouhý čas. Já si myslím, můžeš, samozřejmě. Já k tomu jenom jako řeknu takovou myšlenku. Představ si, teďka přijdeš jako do Lidlu a můžeš si koupit, já řeknu, cibuli z Chile, anebo si můžeš koupit papriku tamhle ze Španělska, která je vypěstovaná za pomoci nějakých prostě chemikálií. A myslím si, že už jako byly udělané takové pokusy, že se ta paprika prozkoumala a zjistilo se, že v ní není něco, jako co tvýmu tělu úplně prospívá. Jo? Jako to znamená, nebo si koupíš šampon, ve kterým jsou vlastně látky, které jsou tak trochu karcinogenní. Jo? Ale můžeš to používat, protože si to dáváš jenom na pokožku své hlavy. Jako. Ale je otázka, jestli to doopravdy chceš. No, pro mě osobně totiž jako to, spíš než jako chápu, že se o to ten stát musí pokusit, a já bych to nazvala teda ne regulaci konopí, ale regulaci obchodu s konopím, tak ano, dobře, nechť jako dobře reguluje obchod s konopím, ale zároveň ať nechá svobodu lidem si to konopí mezi sebou jako předávat a podávat, protože jako alkohol třeba, ať si sousedí mezi sebou nepodávají, protože by mohl být otrávený, ale konopí jako otrávíš pouze tím, že ho vypěstuješ na hodně otrávené půdě a jako to většinou prostě pro sebe jako neuděláš ani s paprikou, že jo? Takže no, jako v tomhle duchu já to jako mám. No.
Ano, to samopěstování a jakhle sdílení mezi lidma, si myslím, že rozhodně svobodná volba každého člověka, dospělého, a že to by taky nemělo být nějakým způsobem regulovaný. My už se pomalu blížíme, já koukám, že jsem ten seznam těch otázek víceméně vyčerpal, ale je tady ještě jedna otázka, kterou kladu každému hostu konopného podcastu, a to je, jestli chceš něco vzkázat posluchačům ty sama za sebe, co třeba v otázkách nebylo, nebo co tě tak napadá? No já osobně tím, že jsem v občanské neposlušnosti laskavé, a tak já nabádám úplně každého k mírotvornému a míruplnému lidovému povstání, což znamená, lidé, prosím, uchopte nějaké konopné semínko, zasaďte ho, rozdejte ještě ostatním semínka, která případně máte, zasaďte to, kde můžete, jo. Ještě je čas, dejte ty semínka klidně před městské úřady, před vaše kina, za vaše baráky, do mezí, do polí, jedem, sázíme, ať to na podzim, ať toho máme hodně, bude potřeba, to víte, jako jsou zlé časy a bude potřeba hodně konopné pryskyřice, dobré konopné pryskyřice. Tak to je krásný závěrečný vzkaz od konopné doktorky Jany Budařové. Já ještě připomenu, že všechny odkazy na její webové stránky, pokusím se tam dát i odkazy na ty přednášky na YouTube, ať to nemusíte složitě hledat. Najdete to, už jsem to několikrát říkal, na www.pěstovat.cz, ale to vy určitě všichni dobře víte. Sledujte dál konopný podcast, mrkněte jen na, poslechněte si nějaký starší díly, sledujte mě na sociálních sítích a YouTube a všude možně. A já se budu těšit s vámi u dalšího dílu zase naslyšenou, a teďka už se Zenou jenom rozloučím. Díky za to, že si přijala tohle pozvání, a budu se těšit, jestli to třeba někdy zopákneme. Těšilo mě a ať se daří všem. Tak jo, mějte se hezky, ahoj.